Jste si jistí, že správně vyslovujete názvy italských jídel? Italská kuchyně patří bezesporu mezi nejoblíbenější kuchyně světa. Proto se tak neuvěřitelně rozšířila také v České republice. Ostatně počet restaurací, pizzerií, ale také různých obchodů s italskými specialitami je toho důkazem. Do českého jazyka tak pronikají italská slova, jak v grafických, tak fonetických úpravách. Při otevření jídelního lístku s nabídkou italských pokrmů a nápojů často začíná skutečné lingvistické dobrodružství. Lidová tvořivost se promítá do pravopisu slov například spináči, quattro formaggi nebo také cappuccino. Dále se objevuje tendence hlásky zdvojovat či naopak. Nemluvě o tom, že česká margarita je správně italsky margherita. Často se stává, že ani obsluha restaurace nedokáže správně vyslovit italské výrazy pro servírované pokrmy nebo nápoje. Často sveřepě trvá na tom, že jejich výslovnost je ta správná. A to jen proto, že v dané restauraci uváděné nesmysly jednoduše zdomácněly. Hlavním problémem je osmé písmeno italské abecedy, němá hláska H, která se v italštině nevyslovuje. Používá se jako grafický znak po souhláskách C a G, je-li potřeba udržet velární neboli tvrdou výslovnost. V případě, že by C a G kombinovalo se samohláskami E a I, vznikne tak měkká výslovnost. To znamená, že proslulé italské víno nebudeme vyslovovat ani číst jako Chianti, ale jako Chianti. Stejně tak italská topinka není bruschetta, nýbrž bruschetta. Naopak v případech, že se mezi C a I a C a E grafický znak H nevkládá, čteme taková spojení měkce, například italská slanina je pancetta nebo italský špenát řekne spináči. Stejně tak u spřežek italský čačoču vyslovujeme měkce, bez toho, abychom samohlásku I vůbec vyslovili. Proto italský předkrm bude carpaccio, čokoláda čokolato, nebo oblíbený italský chléb s bylinkami focaccia, nebo také italský pšeničný bílý chléb ciabatta. Jednoduše řečeno, samohlásky E a I v kombinaci se souhláskou C vytvářejí náš český háček. Stejné pravidlo platí také u souhlásky G. To znamená, že italsky zmrzlina bude gelato, nebo také druh parmazánu, parmigiano, reggiano. Na druhou stranu, v případě, že vkládáme grafický znak H, vyslovujeme opět tvrdě, například ve slově houby, fungi. Málo kde ale narazíme na více patvarů a různých komických situací, jako u oblíbených bramborových knedlíčků připomínající naše noky. Často slýcháme gňoči, kňoči. Už víme, že spřežka CH v kombinaci se samohláskou I se vyslovuje tvrdě, takže ki. Stačí nám teď vědět, že N v kombinaci s G vyslovujeme jako české ň. A už správně můžeme vyslovovat a přečíst slovo pro knedlíčky jako gnocchi. Správný italský chod nekončí bez kávy, dejme si tedy italskou kávu s mlékem, macchiato a na závěr arrivederci.